Bouřlivák Olda. Ano, přátelé, tady teďka proběhne představení, křest a takové promluvy všech kmotrů, hostů, lidí, kteří se podíleli na vzniku knihy o místní legendě, o miláčku publika, o Oldřichu Válkovi, to znamená v tuto chvíli k sobě zvu na pódium dva hlavní představitelé této knihy, kterými jsou Olda Válek a paní Jana Čerjová. Ano, váš potlesk patří právě jim. Poprosím tedy Oldřicha Válka a Janu Čerjovou, která je autorka této knihy, aby přišli sem ke mně. Dále poprosím kmotry knihy, kterými jsou pan Dominik Hašek, František Musil a Jaroslav Benák, aby i oni zavedli své kroky sem ke mně na pódium a nestyděli se. Ano, chlapci, tady to je pódium. Tady v tom stínu. Olda se ještě podepisuje, jak jsem říkal, miláček publika, místní legenda. Toho lidé nechtějí jen tak pustit. Takže ještě připomínám Olda Válek a Jana Čerjová, autoři této nádherné a bezesporu oblíbené knihy Bouřlivák Olda. Pak jsou tady se mnou kmotři, pan Dominik Hašek, František Musil a Jaroslav Benán. Dále zvu hosty, kterými jsou pan hejtman kraje Vysočina, Vítězslav Šrek a samozřejmě pan nakladatel knihy Aleš Čeněk. Dobrý den, přátelé, dobrý den. A já bych jako prvnímu dal slovo tady Janě, autorce knihy. Jani, co byste nám mohla říct o knize a nějaké své pocity z toho, jak to probíhalo všechno? Tak príjemný dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem, že ste prišli. Prebiehalo to tak, jak prebiehajú akcie s Oldom. Búrlivo, ale dali sme to nejako dohromady, takže ja by som mu touto cestou chcela aj poďakovať za spoluprácu, za ochotu a za trpezlivosť niekedy. Rovnako by som chcela poďakovať pánovi nakladateľovi, doktorovi Čenkovi za príležitosť pre mňa. Poďakovala by som, aj keď ho nepoznám osobne, pánovi Tomášovi Lisemu, tu nás HC Dukla Ihlava, ktorý mi veľmi pomáhal s fotkami. A v neposlednom rade vám všetkým a ešte na záver by som poďakovala mojim dvom kamarátkam, ktoré za mnou prišli v tento slavnostný deň až z Nitry. Nálož jako pejk. No nicméně, já požádám kmotry knihy, aby mi řekli nějakou svoji historku, nějakou záležitost, co prožili jako s Oldou, nějakou třeba jako jednu větu, jak na ně působí, nebo co spolu jako zažili. Povídejte. Olda pro mě byl hokejová legenda, ale nejlepší časy jsem s ním strávil v mikulské restauraci. Tak já nepochybuji, že i o tom ta kniha bude trošičku vypovídat, že ano, ne, ale že to bude jako hlavní téma. Uvidíme. Pan Dominik. Tak, Olda, já zopakuju, no, to, co říkal Franta. Olda je legenda. Já bohužel, když jsem šel tady už na vojnu, tak Olda už tady nebyl. Ale prožili jsme to hodně spolu, jak v národním mužstvu, nebo především národním mužstvu, no, kde to byl pravý křídelko, který tak jsem vždycky říkal, kluci, je tam ten Olda Válek, tak ho tam nepušte, no. Tak většinou udělal dobrou práci, no, jsem tam pár gólů mě dal. Oldo, gratuluju ještě jednou, ale kdykoliv ty něco máš, tak já jsem v hlavě. Jsme spolu prožili mnoho let, i v zahraničí, i v pasáži, je to tam napsaný taky. A poprosím vás, ta kniha je vynikající, tak jestli si ji budete kupovat, tak... Kraje Vysočina, Píťu Šreka. Děkuju pěkně. Tak my se s Oldou taky známe, byť já nejsem hokejista jako tady pánové, ale můžu říct, že jsme si spolu párkrát zahráli. Já jsem si zahrál párkrát s Oldou na ledě, když říkal, potřebujeme tam nějakého vometáka trošku do obrany, a na oplátku Olda zase občas hraje s naší kapelou a kdo ví, jestli dneska na tomhle pódiu ještě neuvidíme, uvidíme, jak budeme mít naladěné hlasivky. Každopádně každá kniha potřebuje nějaký peníze a já jsem moc rád,
že vydavateli přispěla nadace ČEZu, která podporuje na Vysočině spoustu projektů, tak moc za to děkuju a doufám, že ta knížka bude skvělá. Kdo by si nechtěl přečíst Bouřleváka Oldu? Já myslím, že v hlavě všichni. Dámy a pánové, tak já musím říct, že pro mě je tohle to úplně největší překvapení za 26 let, co vydávám knihy, protože když mi tady Olda před 7 lety na křtu knihy Jojo Čapli tamhle vedle v pivovaru řekl, že by napsal knihu, tak jsem to bral jako legraci a ono se to skutečně povedlo. Jsem běh před nás, dámy a pánové, Bouřlivák Olda. Já samozřejmě děkuju všem, děkuju hlavně tady Janě, že to se mnou vydržela ty dva a půl roku sepisovat. Děkuju Čendovi, jak jinak než klukům tady za to, že to se mnou pokstí. No a chtěl bych vám popřát těm, co si tu knihu koupí, ať se u toho pobavíte. Děkuju za všechno. Olda Válek, přátelé, legenda. A já musím připomenout naše sponzory. Ano, první byl nakladatel Aleš Čeněk a pak tam mám jako kmotry, kteří samozřejmě i oni pokstí a připijí tento knize, která by nevznikla za láskavého přispění a podpory těchto. Generální partner je ČES, akciová společnost, mediální partner Jihlavské listy. Děkujeme sponzorům Moravia Lacto, statutární město Jihlava, město Třebíč, město Horní Cerkev, All Risk Estate, Aper, Ikom Transport, Jihlava, pivovar Poutník Pelhřimov, Komerční banka, Střída Sport, Kia Pupy, firma Škrabal, firma 7.3 Zamazal, Prádelna a čistírna Jihlava, Pavel Beneš a Richard Bevera. Děkujeme, přátelé! A právě nyní se připíjí na Bouřleváka Oldu! A fanoušci skandují jeho jméno, Olda Válek! To je nádherné, přátelé! Všechno se tady děje u příležitosti Díky legendo, loučení s legendární hokejovou halou z Devý hlavě. Tak je pokřtěno, já všem děkuji, Dominik po sobě dopil, to je jasné.